Zdravím všichni u 11. části No Escape from Tarkov. A dneska tu zase opět hrou Sandíky. Jak jinak, čaoši, jak je? No asi dobře, když koukají na tu 11. část, co brácho, co si myslíš? Jdu pryč. Tak jo. Hey Bixby. What's the weather today? Today in Rumborg, it was cloudy and 4 degrees from 12 a.m. to 3 a.m. From 3 a.m. to... Dobrý, já už hraju. Ale já chci vědět, co je od 3 od rána. Já vždyť jsi stejně daleko ode mě. Ty máš jiný počasí. Ale proč? Za čím mě čo? Ničo, neplachový den, da? Čo odkrašu? Jdem na to. Desátá část byla kurva luxusní, hlavně těma přestřelkama, tajcto. A dneska uděláme díl, kde ani jednou nechcípnem. Já mám super performance, takže ty pičo, to budou, to budou jatka dnes. Jo no. Hej, vždycky lezu jat? Ne. Lidi, já mám klíče, brám. Já mám toze, já se bojím. Hej, ale slagy do piči. Musíš dát fakt do palice, abych cípnul. Už mi je mrtvý, jo. Pecka. Nějaký gíry tady. Hunter Bixby. Už se k němu navalil. Oh boy, baterka do auta. Tu beru. A gauč, to taky beru. Gauč. Gauč. Kdyby tady nikdo není, brácho, nebojte se nic. Je to čo za chryň? Je to čo za chryň? Ale on tady někdo něco bude. Ne. Nikdo něco jdem doleva. No ale já nemám staminu doleva. Tak jí doprava, brácho. Na to taky nemám staminu. Pecka. Já nemám staminu na tu jít rovně. A ještě bych šel doleva. Jo, jsem rád, že jsem šel staminu, to bylo prostě střelnice. Držbu. Já tady jsem se jenom protáhnul, jakoby. Jsiš ty? Co? Jsem prostě přiběh z kaf. No ale my nejdem na benzínku, my jdeme doleva. Kolik jo? Ale já jsem chtěl pozdravit zdejší kurvy na benzíně. Ne. Oni by pozdravili tebe a nelíbilo by se ti to. Tak jo. Jejich pozdravy jsou jaksi prostě, nevíš co. Ne. Takový nehezký. Wow, jdem tam, ještě máme 5 minut. Ty vole. No už jsem u benzíny. Co? To je hned. Je vevnitř. Je po něm. Já jdu z druhé strany. Tak jdem. Není špatně. Máme nějaký ten gír navíc a jdem do piče. Neboj ty se nic. No, to už se bojím. Čeho? Čas. Tak jo, máme to takový kousek a ty se bojíš. Oh boy. Абай. Пожрать бы, конечно, вообще не помешало бы это. Так, я просто здесь измизил. Disappear. Ну а не. Disappear. No, get the fuck out of here. Disappear. No já s toho mám ale velký hovno tady z toho raidu. Tak co to je? Zase mi padá kabel ze sluchátek do piči. Budem muset změnit slang. Jo no, kurva. Mrtký.
Tak, takže tento kanál je pouze pro mladistvé a chtěl bych vás naučit Escape from Tarkov. Je to hra, kde si rozstřílíš kolena a lítají tady kosti a kousky mozku. Jo, a prostě slagem, když rozstřílíš někomu palici, ano, jo, v pohodě, tak prostě je dead. Lavatory, já potřebuji hajzle na level 2, aby se mi líp sralo. Tak jo. Ne, nebudu tady utrácet za záchod, vole. Když už se tam prostě ten srací koutek mám, vole, tak proč, na co bych se ho vylepšoval? Jo, no. Nutrition unit. Energy a health regeneration. Tak jo. A potřebuji na to hajzle dvojku. Už vím, na co je hajzle. Tak já se budu vytunit. To na to, aby se krásně vystral. Tak, potřebuju na to. Kektape duct tape. Co rugatet hose. Tak. Hajzly máme na level 2. Tak. Upgradeuje se mi hajzl. Abych mohl už srát větší hovna, protože ten... Tady ta díra, víš co, ten kyblík tam. To už prostě, já už jsem to zaplnil a potřebujem trošku větší. A tady med station, abych měl, já se bojím je hel, tak aby mi to mohla mrdat, víš co, přímo přes nos až do mozku, víš co, a tam mi to dá a pecka. Oboje. Aby jsme si pak mohli vymyslet. Co? Druhou srač, já tady mluvím ke svým píplům. Jo, takže tady, tohle si pak vylepším na level 2, až budu mít větší srací pytel. Tak si pak vyrobíme tohleto, jo. A díky tomu se mi bude regenerovat větší rychlejc hápka, jo, aby jsme mohli jít dál na raidy, rychlejc. No, jsem pasancík, jednou kamerá, co jde ke mně? Ne, 1-0, jedem. Tak jo, ty to zakecal, vol. Oh boy. Proč jsme in the open? Já nevím, like... jdeme tady dovnitř. Já lutím. Normálně po schodech, nepůjdu chodit horem. Better sweep your sectors. Scavs around here? Je, jde ti tam někdo? Já jsem hned tady na levo. Někdo ti tady běhá. Jsem mrtvý. Nějaký The Big Tehyu. To je jméno do píči. Big Tehyu, já mu taky ukážu Big Tehyu. Magnum buckshotem, vole. Je po něm. Ale po mně taky, bracho. Jaký suchý armor. Jesus. Mám dalšího. Pecka. Intense gunfight. Tak jsem rád, že oba dva vyhráváme, no. Tam furt si tam, vole, nahlata žízeň na tom raidu. To je žrádlo drahý, ty vole. Já to nemám lobe. Ty vole, já se nažeru jednou, dvakrát, vole, za třeba za tři části, vole, co natočím. A tady týpek umírá hledy. No. Na jeho kanálu, co hraje Scam, tam furt, vole, věčně umírá hledy. Tak asi to přináší i na jiný hry, vole. Jo, no. Hey, Bixby. Give me a sign. I found some capsules in the marketplace. Pecka. Vůbec nevím, co to mele. Nějaký kapsule našla. Pecka. Co? Jsi naproti mě? Jo, a tady je Skav mezi námi. Nestřílej ho, on je hodnej. To je hodnej prděla. Počkej, kam máme jít? Crossroads, pecka. Byl tam hráč, byl tam. U toho tankru napravo.
A kam zmizel? Nevím, doprava šel. Jsiš kde? No už jsem v tom křoví napravo. No, tam stojí Scav. Jo, je tady mrtvej hráč. Tu? Je po něm. Tak jo. Rychle pryč. Zařval na mě ten Scav, tak jsem si řekl, že jdu pryč. Nejasný. Ty máš jednou tu Tarkov. Jo. A to je kousek od Crossroads, ne? No to je nalevo od Crossroads. Pecka. To je v tom ditchi tam, v tý díluře. Tak čus, já jdu na Crossroads. Tak si to kurva neužij. No to si kurva neužiju. Je po něm. What happened? No kde jsi ty? Ty jsi jako nestřílel. Jsem netka za to, já jsem byl za křovím, já jsem vůbec nevěděl, pod kom střílíš. Tak jo. Přesto křoví neviděl nic. Tady někdo běhá. Jo, Scav, ty vole. Přiběh a napil se. Ne, on běhá okolo toho autobusového. No počkej. Já mám fracture, vole, já jsem v piči. Máš fracture, já mám ten. Splint. Dík. Jdem. Co to bylo do piči? To neviděl. Půjď pryč, kurva. Jsem přišel týpek a začal to tady lootit a já jsem tady stál, já tady stojím hnedka vedle něj. A on si to přímo přede mnou prostě začal lootit, to mrtvý tělo. Co jsi tady zabil? Au, jsem mrtvej. To jsi byl ty! To si děláš prdel. Já myslím, že už jsi umřel. Ne, já zabil jeho. On přišel přímo přede mě a začal si tam lutit tělo. Do prdele, promiň, bráško, kurva. Ale zase si nic nedonesu domů. Já jsem furt na 250 tisících, už asi hodinu. Pecka. Tak jsem omylem střelil Lindyho. Stane se, no, prostě. On se otočil a myslel jsem si, že jde po mně, vole, hráč. No ale ne, když jsem měl vodu za 690 tisíc, ty mrtko. Vzal si ji vůbec? Ne, po mně furt nikdo střílel, tak jsem šel do prdele. Ten Scav tam za těma autobusama. Jak hodnotíš dnešní looty? No dnešní looty jsou peckový až na to, že jsem si je nedonesl domů. Ne na benzín. Co? Neboj tisíc. To vidím. Já nevím, proč jsem šel. Nikoho nevidím. Jo, on střílí tamhle vlevo dole. Čeká mi na staminu hezky. Zní jako nějaký levný jákáčko. Pecka, mám headwear na ten. Na night vision. Nevím, jestli je dole, byl napravo za tím křovím. Doleva jo, furt podél zdi jak chodíme. Přes ty dva kontejnery. Ty pičo! Je někde vpravo. Kurva, já jsem se lek. Ty pičo! Pojď bracho. Jdu z toho baráku. Jo? Mhm.
střelil zevnitř na té budovy. Tak jdem doleva. Přijdu podívat na ty schody. Jo. Nějaký intense gunfighty tady. Ne. To nejde ani sládky! Co to je do piči za slagy? Dneska je busy day. Je možná po něm. Za tím smoukem, co jsem hodil. Jsem mrtvej. Tak jak bys ohodnotil dnešní raidy? Dneska je to pecka. Já si taky myslím, no. Jo. Kolik jsi dneska vydělal? No... Jako... No, znáš to. Ne. Ani ceň. Tak jdem na to. Takže já bych šel na reserve. Co ty na to? Já ti seru nějaký už. Ty vole, já tady zase chcípám hlady, já nevím, co dá. Mám jenom 48 energie. Co děláš prdel, ne? Vole, outflake svoje za 12 tisíc. Já ti klidně hodím konzervu jídla. Ne, já si to musím koupit. Abych se koupil, že víš co, že mám co. Jo, tak ty máš tu svůj pride, viď? No. A když jsem u tebe, vole, tak... Hej, dej mi cigu, brachu, zapal mi. Jdem na to. Yeah, na co? Trailer Park. Pecka. Never mind, I gotta stay focused. Jo, no. Prostě tak pojem, musím stayovat. Vezmem to zase na benzínu, protože tam je nejvíc akce. Jak kdy. Tak jdeme do dorms. Tam bude první. No jasně. Je tam skaf, vole. Jdem. Jsou tam dva minimálně. Jeden je po jednom. Se neumím trefit. Já jdu tady zleva. No prostě strašně rád tady ten vortex, ty vole. Kolimátor. Co? Byl po mě, nebo co to bylo? No, asi jo. Tu vezmu zleva. Jo, u toho traku bílýho. Jsem ho tam viděl. Pičo, jsem selek. Je po něm. Au, mě dal do traksu. Si vymeš takový luxusní armor. Hej, co, já nemám salivu, kam jsem jí dal. Nikoho nevidím. We got bears, and now we have goddamn scats. Já na to mám. A bucici, a bucici. Tak jo. Nezapomeň si tady říznout koule. Ne, dneska jsem to uvěžnil. Ale vzkav. Dobrý, je po něm. Jdem zleva. Připadá, že to nestřílí moc přesně. A nebo jsem prostě no! Ty vole, co děláš? No já jsem se schválně pořizal. Tak. Potřebuji cítit nějaký ten damage. Tak jo. Půlku toraxu v prdeli.
Nemám lékárničku, ještě se tady dořežu. Tak pojď nahoru, já ti dám. Já nechci nahoru. Proč ne? Tam je to nebezpečné. Ne, nahoře ti vyléčím. I can't believe Command just up and left us here. Co to máš? Jdem. Tam je skáv, počkej. Tak ho zastřel. Tak ne, tak to asi není skáv. To je asi nějaký bot, jo. Jdem kanič. Kanič. Tohle bude plně vepředu. Přímo přede mnou, jak je ten modrý plot. Úplně za ním. Jo, furt tam stojí, vole. Je po něm. Nice. Vstal jsem u kolotovi. No boje. Dneska to válíme. Dneska jedím bombí. Ale těžké. Ale trošku se skeruju. Ale nebojte se nic. To? Co? Jsi šel skavařovat. Ne. Asi ne. Myslíš, že tak se extraktně, ať máš nějaký věci. Já půjdu na to. Railroad to Tarkov. Jo teda, což je to tam je. Jo, Trailer Park. Trailer. Oh boy. Tak jo. Ta chas. Chas. To byl run tak za 5000. Dneska je tady sucho, vole. Takový už je někdy live, no brachu. Hazím. Suchý. Tak jdu mu. Tak jo. No. Tak dneska samý výhry. Díky moc za sledování. Pokud se vám líbilo. Pokud se vám to líbilo, tak dejte like, odběr, popřípadně komentář. Uvidíme se ve 12. části. Tak čus. A nazdar, bacho.